Naléhavé poselství od jeho královského veličenstva. Děkuji. Od krále? Co říká? Co říká, Popelko? Co říká, hej, co říká? Já nevím. A prý to spěchá. Snad bych měla přerušit tu jejich hodinu hudby. Stán stříbrný, aha. Dívky. Za to může ona! Uč se znát, mravní žava. Da. Popelko, upozornila jsem tě, že nás nemáš vyrukovat. Ale právě přišel dopis od krále. Od krále! Neber mi ho, dej, to je moje! Dovolíš? Cože? Má být ples. Ples? Na počest jeho výsosti prince. Oh, prince. A na ples zve sám král každou pohlednou dívku v této zemi. A mě taky. Já jsem taky pohledná. Tak to znamená, že mohu jít také? Je, ona chce tančit s princem. Bylo by mi ctí, vaše výsosti, kdybyste se obtěžoval držet mé košitě. No. No, a proč ne? Konečně jsem stále členem rodiny. A na ples přece zve sám pan král všechny pohledné dívky v této zemi. Ano, souhlasí. Dobrá, vidím důvod, proč bys nemohla jít, když budeš hotova se svou prací. O, budu, slibuji. A ovšem, když si opatříš nějaké šaty. Ano, určitě. Děkuji, maminko. Mami, uvědomuješ si, co jsi slíbila? Ovšem, řekla jsem, když.